Tak, počkej. Jdím na líbě hodinč. Líbko na ty, jo? První jedné. Ty běž pryč. Hladovce, tu jsi hlad, všechno. Co bych dělal? Viděl jsi chvíličku. Tak, teda půjdete první. Tak počkej. Dáme šem. Já nechci. Tak, ať tě necháme chvíličku. No ty pojď, ať z nás nemají strach. Pojď, ten kousíček tě. Bojánek. Majko. Hlavně se ho neboj na ty, on je hodně očkový. Ahoj. Tady jsou všichni hodně očkový. Teda, ty jsi štěvky. Hodně, že? Hmm. Já bys nevěděl. Víš, ty jsou drzý. To je ty. Doufám, že to nevěděl. A nebo víš co, tak je necháme na bumbách, necháme na bumbách a pak si pohladíme, jo? To je jo. Počkej. Co dělám? Dělám nos, počkej. Ale už tady jsem. Jdeš to hlavu. Kam jdeš? Teda to má sílu docela, člověk. Jdeš to už. Ježiš, mám tohle na to. Už tě tady. Pačky, jde hlavu tam vražena, tak a už jdeš, je to možný, tak jdeš do mě, teď si dá ta druhá, teda druhá, počkej, už tě líp, už ti nalívám, je už se hrná, ježiš, ne. Ty běž pryč. Krásná. Toto a bych tak. Na rysi. Tak rysi, jo? Tak na bumbu. Vidíš ty oceč? Běž. Ty bys bumbal dost. Běž na bumbu se. To se dalo čekat, že? Na, tady to máš. Hele, ty hladová, zvědavá, běž. Ty máš tady, proč si nedáš? Běž si. Tak já vám tady budu. Ne, ty ještě jako. Kde jsi? No ty řekni něco. Nebo mu. No. Radši kostičky, co? No. Jo, ale už jí to jde, to... Ta druhá, jo?
No, tak, tak já nevím.